Až do květnové revoluce byl Žinkovský zámek u Nepomuku majetkem barona Škody. Zde žili z peněz vydřených na dělnících potomci zakladatele Škodových závodů. Květen 1945 a únor 1948 udělali vládě kapitalistických kořistníků konec. Zámek už neslouží přepichovému životu hrstky kapitalistů, nýbrž odpočinku dělníků a družstevníků. Soudruh Jaroslav Hejcman, novátor a zlepšovatel závodu Sdružené komunální podniky Prostějov, vstal do nového dne. Ale ranní rozcvička na zámeckém nádvoří je už v plném proudu. Tak rychle dolů. Cvičení obsahuje i prvky gymnastiky pro TOZ. V roce 1945 bylo na rekreaci ROH 4417 pracovníků. Letos zúčastní se výběrové rekreace již na 300 000 nejlepších pracovníků. Prázdninový odpočinek je organizován tak, aby si naši vybraní nejlepší pracovníci průmyslu a zemědělství doopravdy odpočinuli a načerpali nových sil do další budovatelské práce.